Tohle není báchorka. V lednu mi řekli, že mám rakovinu. Buňky prý mají paměť. Nedávno i slovutní vědci potvrdili, že léčení na buněčné úrovni znamená zrušit chybný program. Že máš zájem stát se členkou klubu osvícených krav. Chceš změnit svůj svět, tak začni teď hned. Až tvojí žílou proudí jen eutanázie. Kompany vydá, já jaká ne. Zažíváš to fyzicky. Děje se ti to! Mami, nemusím ti telefonovat, abych s tebou mluvila. Přesto ti ráda slyším. Říkají, co všechno jsem měla udělat. Jsem tě neměla nikam pouštět. Že jsem tě měla přesvědčit. To je absurdní. Matko, hledám krajinu, která by dala smysl mému kroku. Možná hledám tebe. Z dálky jsem cítila tvůj pramen, žár, který padá do jezera, vzduch plný dutých míst. Něco se mi tu stalo.